Vítejte. Dnes si povíme, jaký význam má při fotografování kompenzace expozice, co to je a jak ji používat. Dnešní video přímo navazuje na to předchozí, které bylo o fotografování na prioritu clony, tak pokud jste ho neviděli, podívejte se prvně na něj. Najdete ho nahoře na kartě. Mé jméno je Petr Jalový a společně s vámi tvořím tento YouTube kanál pro ty, kteří se chtějí bavit fotografováním. Kompenzaci expozice využíváme v poloautomatických režimech, jako je priorita clony, priorita času, ale můžeme ji používat i v plně manuálním režimu. Najdete ji také v mobilech, většinou hned vedle ostřícího bodu. A proč je kompenzace expozice tak důležitá? Někdy je situace na fotografované scéně taková, že fotoaparát nedokáže správně dopočítat expozici. Jednoduše řečeno, někdy jsou fotky moc světlé a jindy zase moc tmavé. Krásným příkladem je třeba fotografování na sněhu, kdy fotoaparát neví, že to všechno je světlé a fotku nepřirozeně stmaví. Opakem je třeba fotografování lidí ve tmavém oblečení v tmavém prostředí, kdy fotoaparát zase fotku nepřirozeně zesvětlí. A k tomu nám právě slouží kompenzace expozice. Jsou ale i případy, kdy fotoaparát dopočítá expozici správně, ale záměr fotografa je jiný. Kompenzace expozice nám pomůže fotku zesvětlit nebo stmavit ještě dříve, než ji vyfotíme. Pojďme si to teď vyzkoušet v praxi. Vemte si foťák, nastavte si prioritu clony, což už umíme z minulého videa. Clonu dejte na co nejnižší možné číslo. A ještě se podívejte do manuálu ke svému fotoaparátu, abyste zjistili, kde a jak se nastavuje kompenzace expozice. Různí výrobci nazývají různě, takže to může být například kompenzace clony, korekce clonového čísla. Podívejte se do hledáčku a uvidíte tam takovou nebo podobnou stupnici. Je to právě stupnice korekce expozice. Jestliže jste našli správné rolovací kolečko pro nastavení korekce expozice, budeme teď pohybovat stupnicí do mínusu. Jestliže máte elektronický hledáček, uvidíte přímo, jak se vám obraz stmavuje. Pokud nemáte elektronický, ale optický hledáček, uděláte fotku, posunete korekci expozice do mínusu a uděláte další fotku. Pak fotky porovnáte. Uvidíte, že druhá fotka bude tmavší než ta první. To stejné můžeme udělat s korekcí expozice do plusu, kde budeme naopak fotky zesvětlovat. A to je v podstatě celé kouzlo práce s kompenzací expozice. Někdo můžeme namítnout, že to stejné můžeme udělat v editoru. Pokud fotíme do formátu RAW, tak do určité míry ano, ale nic nenahradí přirozené světlo. Fotoaparát to totiž nedělá softwarově. Například u priority clony nám zkracuje nebo prodlužuje čas, který nám proudí světlo do fotoaparátu. U priority času nám zase pracuje s clonou. Na závěr ještě jedno malé upozornění. Pokud pracujete s kompenzací expozice, nezapomeňte si ho po fotografování vrátit opět na nulu. Při příštím focení by se vám totiž mohlo stát, že si toho nevšimnete a vaše fotky by mohly být příliš světlé nebo příliš tmavé. Nic nenahradí praxi. Teď si vemte foťák a běžte to vyzkoušet. Pak mi napište dolů do komentářů, jestli dnešní video bylo pro vás užitečné. Jste-li tu dnes poprvé, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Můžete mě také podpořit na Patreonu, je to hned první odkaz dole pod videem. Zachovejte mi přízeň a já se těším, že se společně budeme bavit fotografováním a úpravou fotek.